Hezké, nejhezčí. Ano, může být nejhezčí. Když si člověk zapomene zapnout mikrofon, je to průšvih hned na začátku. Takže hezký podvečer, vážení přátelé. Já jsem hrozně rád, že jste dali přednost tady přehlídce v hluku, než před nějakým poléháním úvody. Ale věřím, že toho máte už opravdu dost, takže my vám budeme pouze hrát a já omezím to moje mluvení úplně na minimum. Takže hraje vám Šohajka! Protože Šohajka tady nehraje v hluku poprvé. Hráli jsme tady možná poprvé už možná před nějakými 30, 40 lety, takže my jsme rádi, že si na nás pořadatelé vzpomněli i v letošním roce. Takže to byla naše znělka a teď vám nabídneme, protože nevím, jestli byli představení zpěváci, ale tak na půl možná, takže se Šohajkou budou zpívat Renata Jedličková, Jožina Ducháčková a Vojta Ducháček. A teď pozvu obě děvčata a zaspívají vám krásný valčík, jeden z našich nejnovějších, Sedělí maměnka. Thank you.
přátelé, my jsme pro vás měli nachystané víno. Ale protože jsme měli ráno jedno vystoupení na Hodech a bohužel to nebylo na Slovácku, ale bylo to na severní Moravě a tam ty slovácké zvyky neznají, tak vám musím říct, že jsme nedostali kromě vody a koláčů vůbec nic. Takže my to víno, co jsme pro vás vezli, tak jsme ho bohužel vypili sami. Ale nicméně podělit se s vámi o něco chceme, takže aspoň symbolicky v písničce, protože pro tento účel máme taky připravenou jednu krásnou polku Vínko z Šohajky. Teď nějaké skladby, tak ty všechny nemají velkou dobu trvání. Byly napsány v posledních letech. Buď pro Šohajku, která je ty písničky natočila, ale následující polku, ta byla napsána už opravdu, ta pamatuje. Ta byla napsána, já to tak odhaduji, na 70-80 let. A já, když jsem byl malý kluk, tak jsem poslouchával vždycky slavnou Juráčkovou kapelu, která u nás hrála na Hody pod pódiem s otevřenou pusou. A právě tuto polku už tehdy před těmi dlouhými lety hrávali. My jsme ji teď trošinku oprášili kožíšek, natočili jsme ji na naše poslední CDčko a děvčata se s vámi o ní podělí. A zahrajeme i včetně toho tempa, jak se hrávala tehdy před lety. Jarní květinka. Thank you.
Byla, přátelé, polka, která opravdu už něco pamatuje a já si myslím, že může být hezká i po dalších 50 letech. Ale my teď máme pro vás připravený valčík, který pro nás před časem napsal Laďa Prudík a Toník Pernička a dali mu název s písničkou Je krásně. A já právě tento valčík bych chtěl věnovat dvěma lidem, kteří teď v pondělí a v úterý budou slavit své narozeniny, takže především je to paní Anička Štolfová, naše velká fanuška a kamarádka, a také Luděk Juračka, jsou to naši přátelé, fanusi, takže my jim přejeme všechno nejlepší, hodně zdraví, pohody, spokojenosti, ať se vám písničky dechových hudeb líbí a k tomu stále zdraví a trošku toho štěstíčka a hodně božího požehnání. Se zdálek vrátí okamžiky vzácné, projdu-li si chůrný, srdce moje nebolí, pryč jsou z testy dávné. Jsou
stezky dávné. Dostuhy si svážu, písničky, co rád mám, jsou jak v louce kvítí. Ráno s nimi vstávám, vánek to mi nesevdám, která jen co tak dobře znám, doma svůj tam já mám. Vánek to mi nesevdám, která jen co tak dobře znám, domov svůj tam já mám. Děkujeme. Takové krásy se, přátelé, skrývají v písničkách i v těch, které jsou na přání, jako teď táto pro naše přátele, jubilanty. Pánové, co tam máme dál? Ano, takže teď dáme zpěvákům chvilinku odpočinout a já zavolám našeho nejmladšího muzikanta Šohajky, jejím Ladík Pavluš. Ladíku, postav se do prostředku. A Ladík má už 15 roků, takže už je to chlap skoro dospělý, ale hraje mu to dobře i přesto, že ještě nedosahuje toho věku kmetského. Laďa Pavluš a Tenkrát na západě.
Bravo, přátelé, tak hrají na Slovácku 15-letí muzikanti. A tentokrát to byl solista Leďa Pavluš a do toho mu přizvukoval jeho brácha Ondra Pavluš. Přátelé, mě to připomnělo ten vtip, já už jsem ho kdysi říkal i dokonce někde v televizi. Když za mnou přišel ten můj syn a řekl mě, taťko, já ti dám hádanku, víš, z čeho vyšla dechovka? A já jsem marně přemýšlel, co jsme se kdy o dechovce učili a řekl, no tak z čeho vyšla dechovka, tak dechovka vyšla z nějaké pochodové muziky nebo vojenské, dokonce v Turecku už kdysi tam do toho troubili a bušili na bubny a pochodovali u toho, říká Depák, samá voda. Já se tě ptám, z čeho dechovka vyšla, z čeho vyšla dechovka? Jinak sedí tam ten uličník hned tam za tím mixážním pultem, takže ten to všechno způsobil. A dostal mě, protože já říkám, no tak já nevím, tak já se podám, z čeho vyšla dechovka. A on úplně klidně, no tak od boku mě řekl, teďko víš co, dechovka vyšla z módy. Tak to mě tehdy dostal, já jsem samozřejmě nad tím trošinku uvažoval, ale došel jsem na to, že dechovka z módy nevyšla a že z módy asi ještě dlouho nevyjde, protože tohoto jsou zárukou tady tito mladí muzikanti. Ti, kteří jednou převeznou to žezlo po nás a já věřím, že ho převeznou a věřím také, že dechovka jenom tak z módy nevyjde. A bude to, přátelé, taky díky vám, protože ta dechovka potřebuje i vás, příznivce, milovníky, fanuse. Takže je to, přátelé, i na vás. Tak, ale teď už budeme zase hrát. Bude to... Čeči, já jsem dlouho mluvil, nějak mě vyslo. To víno nám chybí, přátelé, opravdu to víno chybí. Starosta míst. Jendo, ty nám dáváš jenom tu slivovicu a potom také vysychá v krku. Pokud to jste tího Češi nevypili všechno. Aničko, vy to myslíte opravdu vážně. Tak to je gesto, přátelé. Děkujeme. Děkujeme moc. Děkujeme. No ale aby jsme zůstali u tématu, takže bude to zase písnička o víně, bude to písnička o vinohradech a bude to polka Bojanovským vinohradem. Yeah!
poslala fůru, muzika vyhrává. Až z posledních hlátí zímko odbereme, poté slaví zmínu v kostele vezmeme. Až z posledních hlátí zímko odbereme, poté slaví zmínu. Děkujem. Přátelé, já jsem byl včera ve Vinohradě. Už nám to tam zaměká, ty odrůdy, ty rané, takže můžeme se za chvilinku těšit na vinobraní a o tom jsme si právě teď zaspívali. Ale já přejdu opět písničkám, protože, jak už tady zaznělo, asi takovou nejznámější písničkou Šohajky je... Slyšíš, jak zvoní, to musíme přiznat i my, ale nemůžeme samozřejmě zůstat jenom u těchto písniček, ale potenciálu naší zpěvačky Jožinky Ducháčkové. Já jsem dostal úkolem, že ji nesmím říkat Jožina, protože ona je prý malá proti mně a že jí mám říkat Jožinko. Já jsem říkal, to nevadí, že ona je o hlavu menší než já jsem zas o hlavu větší. To se tak vyglajchuje a také mě neříká Vojtíšku doma, no. Ale nicméně přejdeme k písničce, protože my jsme si dnes pro vás připravili takovou trošinku, protože už je konec přehlídky a už nám trošinku i zapadá slunko, už nám to připomíná taky klekání. Takže my jsme si pro vás připravili takovou písničku, která možná někomu připomene i modlitbu. Zdrava s Maria v podání Šohajky a Jožinky Ducháčkové. Thank you.
Děkuji. My vám, přátelé, děkujeme a já si myslím, že to už by mohla být taková malá tečka za dnešním festivalem dechových hudeb v Hluku. Ale než se s vámi rozejdeme, rozloučíme, takže nevidím důvod, proč bychom si nemohli zaspívat všichni, a protože Šohajka, jak všichni víte, je kapela od Hodonína, takže zvolíme zrovna ty písničky o Hodoníně. A začneme hned tou nejznámější v Hodoníně, Za vojáčka. V Hodoníně za vojáčka mě vzali, moje vlásky na kraťučko strihali, moje vlásky na kolena. Slovečko, když navracá,
Antonína. No a slovem vás po celé odpoledne doprovázela. Já teď čekala, co se a taky zpívala a všechno tancovala, no. A povídala si tam s vámi, takže to je všechno Alenka Rapáčová. Taková hruba šohejka, samozřejmě poděkování od pana místostarosty, nesmí chybět ta sklenička toho dobrého moku. Myslím, že jsme ještě zapomněli na zvukaře. Ale to všechno ještě zvládnu, Hergot, místo starosto, vykecej mě do toho. Já už se do všeckého pletu, to je hrozné. Už bych skončil. Vojto, takže tady máš trochu toho vína, jak říkáš, že tady nebylo žádné, my jsme vám nabízali, ale vy spíjete jenom vodu, vy jste to je hrozný muzikanti, že to ti řeknu, že to jsem ještě nezažiju. Ale nevadí, takže trošku toho vínka vám dali, ještě samozřejmě na vrchu máte takové rozlévané, máte tam i slivovicu, kdybyste náhodou někteří chtěli, ale já myslím, že to byla nádherná tečka za tím dnešním festivalem. Šohajka je parádní kapela, znáte už všetci, když ne z jinama, to ze šlágru, ale já myslím, že už známe i mimo to a my jako muzikanti jsme ho vždycky hodnotili jako špičku, takže to pořád trvá.